Dámy a pánové, jsem Daniel Solis a chtěl bych tedy zpočátku vzpomenout všech obětí toho konfliktu, které doprovázelo samozvané vyhlášení nezávislosti Kosova. A to obětí na obou stranách samozřejmě, protože mezi obětmi se nacházelo spousta nevinných lidí na obou stranách a proto vzdávám taky čest jejich památce. K tomu mému projevu já ho trochu zkrátím, protože vzhledem k povětrnostním podmínkám jsem byl o to požádán. Jsem chtěl připomenout, že se nacházíme na Václavském náměstí. A to je místo, kde Češi často bojovali za svoje svobody, které jim často a dodnes bývají upírány. Václavské náměstí je takovým milníkem naší historii. A já bych se k té historii velice stručně chtěl vrátit. V roce 75 byl v Helsinkách podepsaný závěrečný akt Helsinské konference, protože zde padlo několikrát slovo mezinárodní právo a byla řeč o jeho porušování. Takže tento závěrečný akt mimo jiné požadoval po těch signatářích, mezi kterými bylo 35 zemí, všechny země z Evropy, kromě Albánie, Spojené státy americké, Kanada a Sovětský svaz tehdejší, aby ctili nedotknutelnost hranic v té podobě, které se ty hranice v té době nacházely. Na základě závěrečného aktu Helsinské konference vznikaly potom různá sdružení, která právě mají návaznost nebo vazbu na Václavské náměstí. Chci vzpomenout například chartu 77, chci vzpomenout také Český helsinský výbor, který vznikl posléze. A chci také vzpomenout Mezinárodní helsinskou federaci se sídlem ve Vídni, která vznikla tuším v roce 82 a od roku 84 do roku 1991 byl jejím předsedou náš současný a někdejší minister zahraničních věcí Karel Schwarzenberg. Někdejší tím myslím na období, kdy bylo uznáno právě Kosovo českou vládou při tom výjezdním zasedání v Teplicích, jak zmínil přede mnou Václav Dvořák. Je to neuvěřitelný paradox, že Karel Schwarzenberg, který tehdy byl prezidentem, nebo předsedou, chci říct, Mezinárodní helsinské federace a angažoval se v takzvaném dodržování lidských práv na území východního bloku, a pod záminkou tedy toho usnesení závěrečného aktu Helsinské konference několik let později, v roce 2008, uznal v rozporu právě s tímto závěrečným aktem Helsinské konference nezávislost státu Kosovu, a to právě v rozporu s únorovým prohlášením sněmovny, poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, která nesouhlasila s uznáním Kosova, a já zde mám tedy ten citát přesně té sněmovny, ale nebudu ho číst, protože je dostupný na stránkách parlamentu. Takže vláda požadovala po vládě, aby neuznala Kosovo, aby naopak udělala maximum pro to, aby byla situace vyřešená ve smyslu toho usnesení. A to usnesení hovořilo o mírovém řešení, které bude respektovat všechny zúčastněné strany. No tak zde samozřejmě žádná jedna z těch stran nebyla respektována, a to je Srbsko, kterému bylo toto teritorium bohaté na suroviny uloupeno. A toto teritorium, a tím bych rád skončil, je nyní, a to není z mé hlavy, je to z hlavy poradců Organizace spojených názorů, z rešerší mnoha žurnalistů a politických analytiků, slouží jako přepraviště opiátů, které se připravují v Afghánistánu a potom vojenskými letadly armády Spojených států amerických jsou přepravovány do největší základny Spojených států amerických, která je na území Kosova, jmenuje se Camp Bondsteel. Odtamtud potom takzvaná meta skupina dále distribuje tyto omamné látky ilegálně po celém světě. A nyní bych se tedy chtěl zeptat, jestli členové vlády, kteří tehdy hlasovali za vládu pro nezávislost Kosova, a jestli ministr zahraničí Karel Schwarzenberg, jsou členy této metaskupiny, která je angažovaná v narkotrafikantství, to znamená přepravě a prodeji zakázaných narkotik po celém světě, že se angažovali ve prospěch uznání tohoto kosovského nezávislého ilegálního státu.